partneři jsou samozřejmě tady. Už se těším. Už se všichni těšíme, oni se také těší, protože jsou to specialisti na tento sport, který se zove box. No, a co bych vám ještě takovou jako říci o našich borcích? No, Apollo 13 rád čte ve volných chvílích poezii a Jeffersona hlavně a Rocky Balboa ve volných chvílích štrikuje svetry, nejraději má vzor z jeleny. Ale umí i ponožky a rukavice, prosím pěkně. Ale jinak jsou to borci, kteří se ničeho nezaleknou, natož dnešního utkání, že? Pan starosta je tady, takže budeme moct zahájit, máte doufám nejlepší místo. Budeme moct zahájit pomalu naše utkání, neboť oba naši borci jsou zde. Takže s voláním boxu 3krát hurá, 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 zahajuji tento slavnostní večer. Bude pohodnější, vidím to na jedno, na dvě kola, to nic nebude. Takže borci, pojďte sem, budete boxovat fér, je ti to jasný, Roky? Je ti to jasný, Apollo? Jasně. Jasně, ukažte rukavice uši. Výborně, dobrý Tomáš, želva tam je, můžeš jít. Pojď sem, Apollo, pojď sem. Dobrý Tomáš. Podkova, asi pro štěstí, vej? Takže borci, a teď důležitá informace. Poslouchejte mě pozorně. Až uslyšíte tento zvuk, počkejte, ještě jsem nedomluvil. Tak znova. Borci, až uslyšíte tento zvuk, až uslyšíte zvuk, který už jste dvakrát slyšeli, začnete boxovat, je ti to jasný, výborně, můžeme začít. Oba borci do ringu a jdeme na to.